Rusák, lidi tady Bandicka 06 a vítejte u mého dalšího dílu ze hry Minecraft. Dneska si zahrajeme mini hru Hide and Seek na serveru hybmc.eu. Na tomhle serveru jsem minule natočila, myslím, že je do Herobrine mini hru. Nejradši bych natočila jí, ale musím natočit Hide and Seek, který mě nebaví. Ale fakt jako ne, protože když jsem se pokusila bydole natačit, to byl úplnej horor. Třikrát jsem byla sikrem. Třikrát. To je hodně špatný číslo. Tak už se logni. Mám takový pocit, že půlka téhle té natáčecí minuty byla jenom logování do tohohle toho. No fakt jako loguju se hodně pomalu. Já nevím proč. Je to tady napsaný. Parkour start here. Hero brain. Sem. Já už to dvakrát vyhrála. Wow. Dobrý. Skcípla jsem šestkrát. Což je špatný. A to jsem hrála méně než pár her, no prostě nehrála jsem moc her. Ježiš, když už ten parkour konečně přeskáču. Amatijecký parkour, a já ho nedám, ježiši. Jasně, úplná rovina. A já z ní spadnu. Prostě realita. A ještě kdyby tam byl třeba jeden blok vedle. Samozřejmě bude trvat asi 3 hodiny. A ještě navíc budeme seekru, že jo? Jo, seekru budeme, no. Hlpy ty měny. Ty no není, seekru není. Nic. Dimitrieba. Sem. Odlak. I když nevypadá moc jako přirozený blok, který by měl být tady, tak stejně. Doufám, že ten seeker bude nějak, já nevím, stávkovat. Je, tady jsou jenom 2 lidi. Pustý. Ale teď já nejsem seeker. Pak si tady ještě s nějakou holčicou, Queen Sandra 12. Jo, pak si tady ještě s nějakým, no byl tady nějaký kluk. Banditka vyhlíží s lampou na hlavě. Nech má. Nějak se já počůrám. Nech má. Nech mě být. Ne. A považ se do mě bouchnout. A nebo do mě šťouknout. To je úplně stejný. Ale já to nechci. Já budu tady pěkně spinkat, chápeš? Vypadá to, že máme stejně ještě dost času. Ale teď máme Seeker Killer. Muhaha. Co to je? Seeker Gas? Nechci nic. Já to chci jenom vyhrát. Počkej, co je tohle? Jo, miluju kotičty, No, ten byl moc hezký. Kolik sekund ještě je jur? Koldom, no, koldom. Mám tam nějaký koldom, jej. Za chvilku už jednou 2 minuty, což je dobrý celkem, nemyslíte? Jo. Všechny posekám mým super tupým mečem. Kdyby tam nemohli dát alespoň odrážení 5 a ostrost 30. No jako... Je to přijde smutný, takhle, málo. A takže rychlostí 1,6 útoku, síla 4. Si pomůžu strašně. Fakt jako strašně. Bohužel teďka nemám ty sluchátka, protože ty sluchátka jsou strašně špatné a nefungujou. A zavazí mi. A prostě všechno špatný, víte?
Si podívám, jestli někdo najde. Takhle ne. Takhle. Jako nic nevidím, což je celkem dobrý. Už pak budeme mít jenom jednu minutu. Oh, ten kdyby se mi všimnul, tak i po mně. Myslím, že bude bezpečnější, když udělám tohle. Tak. Jsem. Ne, dobrý, dobrý, dobrý. Sporozinu takhle, jo, nechce, nechce nic, dobrý. Nic. Tenhle se můžu pětkou pěkně porozhlídnout, jestli tady něco není. Jestli na mě nikdo náhodou neutočí. Vypadá to, že ne, tak se asi... Ne, víte co, já se přepnu akorát, když na mě někdo bude utočit, víte. Teď mi tady celkem klik, ale nechci to porušit, protože ještě nás bývá celkem dost času do toho, abych vyhrála, jo? Sice teďka už bych to možná nějakým tím běháním zachránila, ale je nechci riskovat. A naspoň, ať mám jednu výhru u Hydru. Jej. Nejde nádom něco. Já se tady trošku připadám, jako ve Five Nights at Freddy's. No, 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 no. Uf. Ten, kdyby totiž sem přišel, tak by tady redstone lampu určitě jen tak neuvítal, jo. Protože tady a redstone lampa. A teď jdeme trošku nervovat. 3, 2, 1, teď. Wow, opa, ganga style, buch ty, chyt si mě, bla bla. Bla bla bla, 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 bla. Muha ha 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 ha, muha ha. Ještě teď ještě prášim. Tak ne, tak už, jsem to nestihla. Ale je to odstuda být síkrym a nechytit ani jeden vločík. Ale mám takový pocit, že se zbývala jenom já. No to je jedno, podívám se na videu. Já jsem byla hlavně vynervovaná, ať mě nenajdou. Tak dělej, nemám tolik času. Chci ještě natočit nějaké jiné videa. Tak. Už jsme na nějaké dalším lobby. Což je dobré. Velmi dobré. V opačném smyslu. Oh, tak už se teleportní, ať celý video není jenom o tom, že čekám. Tato video by sice mělo velmi dobrou náplň. Prostě čekání je ta nejlepší náplň, jo, ale jako... Kdo by nechtěl mít čekání jako náplň videa? Možná to vystřihnu, možná ne, spíš ne. Protože já chci vidět, jak máš, já chci, abyste viděli, jak mám špatný počítač, jak mi blbý reaguje a všechno možný. Já se s váma o to podělím. Schválně teďka, jestli spadnu. Jasně, že spadnu. Nepopírám, že nespadnu. No, vidíte, spadla jsem. Ale dostala jsem se celkem daleko. Sice jednou jsem byla už tam. Tady takhle nahoře jsem byla. Ale to nevadí. Už se promiň. Dělej. Tady teď jsem furt nejska. Jak vidíte, všichni už to schovaní. Samozřejmě, že jenom já ne. To je super, pomalým počítačem nejsem. Ale tady ta mapa je celkem trošku změněná. Jo,
It's been good luck, jo. Něco by se tu možná s parkourem dalo vymyslet. No dokud tady na Brr Seeker, tak se pořád můžu přemysťovat a navíc už jsem jednou vyhrála tuto hru jakoby trošku tak nějak. Na fonejska tady. Jo, dobrý. Knihovna je odtud od bedla. Tak mi úplně buší srdce. Ale počkat, to, že mi buší srdce, znamená asi to, že blízko nějaký sviňár. Ať se nepodívá do toho kinka. Ať už přestaň ťukat ty srdce. No, samozřejmě kdyby asi přestal ťukat moje srdce, tak by to nebylo moc dobrý. Pro moje hejtry asi jo. Ale jelikož se na moje videa moc lidí nedívá, tak asi moc hejtrů ani mít nebudu. Moťuš! To nevím, co se tady dělá za skřeky, ale... Tak nevím. Ježiš, co to dělá za skřeky. Bandy, přestaň, jinak se vytáhne všechno z kůži z těla. Víš, tak už se spadni. Dělej. Jdeme hledat všechny, rozsekáme na bobek. tebe taky, až i ty. Víš, tak už je teleportní. Čau. Tak, teďka to bude šíleně nudný, ale stejně nepřepínejte. Jestli chcete být moji kamarádi, tak to nedělejte. Uhasíme všechno. Banditka is very hasič. I am very hasič. I am very hasič. Super. Op. Jej, mám furnejsku v druhé ruce. Kdo chce něco vypít? Mám super furnejsku. To je ten problém, jste asi ještě neudělali, co? Páni, zhybem si. Co? Asi něco. Si taky myslím. Uj. Tady je pěstřeníček. Wow, a kdyby jsem byla šikovna, tak bych takhle možná mohla uniknout. A byl by konec toho. My jsme vyhráli osí křiv, to je dobrý. Oh wow. Pokládáme pece, pokládáme pece. Tak už se teleportní, no. Dělej. Jo, dobrý. Asi si tady ještě trošku proběhnu ze speedem. A tu jde všecko. Lodička. Tady je. Vykrádáme týdně.
My vykrádáme, vykrádáme 100 lidiček týdně. Vykrádáme, vykrádáme 100 lidiček týdně. Jak to vypadá, když to jakoby takhle zahrnu? Zatně. Tak jo. Asi chci dostat nahoru. Čekat. A možná by to išlo. Kdybych se zjadla. Co tady je? Schovám se, pane ptičku. Tady, tady mi nikdo nenajde. Tady, jo, tady, chápete? Chápete? Jsi tady? Ať už mě to nebaví, já chci pryč. Se udělám, ježiši. Jíbe menu. O, nevím, co to je. Vyplavíme a zkusíme skočit přemět. Zase si počkáme asi další hodinu, než mi někam teleportne, že jo? Že? Asi jo. Ach jo, to je tak zlé. Ne, protože to jsem. Uí, au. No, pro dnešek už to asi bude všechno. A dejte like, jinak vám s tímhletím popravím tohletou ošklou ohnivou tyčkou. Je co to je? No to je jedno. A čusák!